Tak. Dobře, jdeme na to. Jenom kopat. Takže kouzlo kop sem položíme. To musím nejdřív zapnout. Co je? Proč mi to sem nejde dát? Nebo to nemůže být na stejném místě, jako je tohle. Dobře, tak tohle to dáme sem třeba. Něco je rozbitý. Něco mi nefunguje. No, já bych rád, ono to nejde. Kurňa. To musí být dobře, ne? To musí, nebo to musím jako podepsat, nebo... Dobře. Musím nejdřív ještě podepsat. Nějaký důvodu. Teďka, když to zapnu, šumknu tam blank room, tak to začíná. Hustý. Intium. Bírko. Ta blbá ryba. Orange rune. Pata. A nakonec. Haha, paráda. Máme to. Teďka mám... Tak, kouzlokop. Ne, mi to tady změnilo to. Hazlev. Kouzlokop. A dáme tomu nějakou kůstou ikonku. Třeba... Nějakou ikonku, která bude vyjadřovat sílu toho kouzla. Která spočívá v... Takovým dostrapným kopnutí. Třeba tohle. Tak. Enter. Ha, hustý už. A už mám kouzlokop. Já nevím, kde je ten teleport. Mě zmizely markery. To jo, na to, jak je to jako trapný kouzlo, jak to má fakt hustý to jako zvukový efekt. Bych mohl asi teďka začít to jako schánět věci na to. Na to tvoje to, co? Na to tvoje kouzlo, co? Jo, to bych chtěl vyrobit. Břem. To bych mohl dát třeba sem, dobře, takže tady to můžeme třeba zastavit cleanse. A takhle to bylo. Jo. Tak, dva zatím stačí. Nebohatě. Tam je takhle sem. Tam si teďka můžu dát tu knížku, kam mi zmizela. Tady je, dobrý, všichni vidím. Tak, hezky do prvního slotu. Paráda. A můžu nějak tady nastavovat. No, nevadí. Necháme to takhle zatím teda. S tím, že teda teďka už bych nemusel potřebovat ty krumpáče.
že zatím můžu nechat třeba tady krumpáč i lopatu. Tak. Ha. Tak a teďka začnu dělat ten tvůj kabum. Seš tam? Jo. Jdu dělat tvůj kabum. Super. Physical damage, magic damage. Dobře, no. Čekaj, no. Ale mám problém, který bych neuměl vyřešit ani v kreativu. Jakej? Jsem v netheru a smázal se mi marker k tomu východu. Aha. To je docela prča. To je dobrý, no. Okej, takže... Dobře, takže jak to je teda? Blank room, Vintium dust, arrow, snowball, red rune, iron sword, purple rune, lapis lazuli, book, spell. Dobře. Takže vlastně... Ten Vintium už nám dost dochází, respektive už nemáme skoro žádný. Třeba Vintium, mám, Blank Rune mám, šípy jsem tady někde viděl. Kde byly šípy? Teď jsou v barelu. Jsem v barelu, já už je vidím. Šíp, máme to. Sněhovou kouli někde. Jo, v bordelu. Super, jsem přesně chtěl slyšet. To jsem přesně potřeboval slyšet. No. Takže. Potřebujeme jednu fialovou runu. Jednu červenou runu. Za mě koukám, vyřešili problém. Zase mi došel kobl. Tak aspoň půjdeme pořádně prozkoušet tady kouzlokop. Tam se mi tady nahoře ukázal nějaký další bar, nevím, co něco dělá, ale... Taky mi to odemklo něco novýho v knížce. Affinity, Burnout. To kašlu, prostě tebe kouzlit. Něco cinklo. Tak. No naštěstí to... Ten... Tady kouzlokop ne, to jako spotřeboval tak málo many, že i když mám hodně vysoký ten burnout, tak to spotřebovává docela málo many. Teď se mi taky objevil tady ten bar nahoře a zmizel. Jsem tady spadnul do díry, nevím úplně jak z ní ven. Nebo spadnul, já jsem do ní částečně vlezl, ale... A kytičku nechci, tu si... Pojď, tu dejte někam pryč. Jak jsi dal tady vážně prostě do prostřed. Co jsem dal do prostřed, nebo co? Ten... Jo. Tu věc. A kde seš? Tady. Já, tadyhle. Musím ti snažit vytvořit to kabum. Takže. Paráda, dobrý. Takže Blank Rune mám, Vintium mám, Arrow mám, Red Rune mám, jo. Iron
consort, jeden lapis. Jak už tohle to si nějak doto. Jo, výborně. Takže teď to můžu vypustit. Tak já to jenom to. To je hustý, jak se tady to objevuje, ta láva. Mm-hmm. A to tady jakoby spotřebává tu esenci od těch, jo, od těch mobů, jak tam umírají. No, je to vlastně napojený na moji to, na moji osobní, to je docela důležitý říct, na můj osobní soul network, tomu říkají. Soul network. Nebo, no, jo, soul network. Ve kterém uchovávám jakoby tu samou esenci, která je z té krve se vytváří. Jasně. A ona může být jakoby uložená buď v tom oltáři, kde je uložená ve formě krve vyloženě, jako je to skutečně tekutina, a nebo je uložená jako v té soul networku, kde se tomu říká life esence. No jo. A na to jsou, a z tý mý konkrétní, to je prostě per player, time to strike, tak z toho jsou napájený všechny ty věci, co tady momentálně jsou tím napájený, to znamená ta láva a všechny ty lava orby a nějaký další věci možná někde, ani nevím, už co všechno. No a to a to ten, který to generuje, to věc, která to generuje, tak ta to ukládá jenom do toho oltáře, nikoliv do týmího soul networku, na to tam musí být orb. Jo. Takže kdyby si náhodou někdy se ti stalo, že by si tam něco dělal v tom, tak tam potom ten orb vrát. Jasně. Ona by mě to jinak mohla začít zabíjet, když by v tom týmí soul networku došla ta, respektive ty automatický by neměli, to mi bude dávat jenom na Ozeu. Jenom v uvozovkách. Aha, to chce další meč. Cože to chce? Jo, ještě Stone Sword to chce, sakra. Doufám, že to počká chviličku, než to vyrobím. Jsem si vůbec nevšiml, že to potřebuje i Stone Sword. Jinak to... Jako fakt, jako jsem si nemyslel, že bych někdy v Minecraftu říkal, že máme nedostatek koblu, ale máme nedostatek koblu. Já vím, je to častý problém, jsem zjistil. Jo, mám ti na to vybrat nějakou hezkou ikonku? Tyjo, co to bylo? To jsem vyrobil Bound Boots. Bound. Já ti na to vyberu nějakou ikonku. Třeba takovou. Tak. Schválně, jak to funguje. Jau! Ty jsem se netrefil kvůli tobě, já nemám krumpáč. Za kolik ti to dalo damage? 3 srdce. Hustý, to není špatný. A já to nemám dost many. No, tak to kolik na to budu mít many já. Přemýšlím, jestli to nevyrobit ještě jednou. To. Tak ono to nebylo zas tak jako to těžký vyrobit. No. Nech toho, ty Má. Dík. New End Achievement. To co ty vyrábíš tady? Koukej. Dua! Zase toho lag. Hej, cože? Tady zůstali 300? Ne, on blbec vyrobil znova boty. Do hejzlu. Tak mi je dej.
Nebo jsou dobrý k něčemu? No, jsou napájený tím. Jenže víš, jak dlouho jsem vyráběl ty čtyři bloky, ze kterých se udělala tata? Asi tak hodinu. Tak ti to udělalo dvoje boty, jo. Bude zřejmě záleží na tom, kde je tady ta věc umístěná. Ještě vypnout. Cože na to potřebuju, na to hned to teda. To jo, s tom. Já už jsem skoro mrtvej. Jo, ono ti to vždycky jako ubere, když to ti to vyrábí, jo, nebo... No. Jasně. Co, mám tady nějaký další bodík? Mám tady bodík jeden. Tak jo, tadyhle. Se naučím projectile. Fajn, a teďka můžu... Vidíš to, udělám jednu takovou věc. Hej, bro, to docela dobře vypadá. To dost dobře vypadá. No, akorát je škoda, že jsem si skurvil ty boty, že mám... Že mi teď on chybějí. Ale nechybějí, já mám 4 navíc. Ukáž, to vypadá. Ukáž, počkej, podívej se sem. Tak to vypadá docela drsně, no. Co to byl, nějaký chestplate, jak jsi vyráběl, nebo? Mm-hmm. Má to stejný recept jako normálně v krafťáku. Akorát, že se to dělá takhle ve světě. Je, já jsem chtěl vlastně vyrobit něco jiného. Jsem chtěl takovou tutu. Au, co děláš? Mě to dalo další achievement. A to něco se stalo s tím progress barem nahoře. Jak se vyrábí tady ta věc? Se vyrábí takhle? Jo, super. A teďka nemám to dřevo zase. Kvině. Tak a zase se tohle. Tak, super. To jo, počkej, pojď se ukáž, ten chestplate. To tam máš něco na rukou z toho, takový drápy. Tak vypadáš docela hustě, no. A to ti jako vydrží na pořád, nebo? To nemá durabilitu. Nemá. To je dobrý. To si žere jenom to. Jenom tu esenci. To je dobrý. A funguje to i napříč dimenzama a podobně. Hele, ty boty si klidně vem, ale nejsou na nikoho bindnutý. A co mám to tě znamená? Na sebe. A co to znamená, že nejsou bindnutý? Že nemají odkud brát tu energii. Aha. Já tě bindnu na sebe. Tak. Takže teďka, ale nevím, jak to bude fungovat, takhle samo o sobě. Tam psali jako, že to má fungovat jenom v setu celým. Nějak rozumně. Takže teďka, když na mě někdo bude útočit, tak to bude bolet tebe? No, dokud budu mít esenci, tak mi to nebude bolet. Au. Udělám touch dick. Já se netrefil. Au. No, tvář. Hele, utoč na mě. No, kde seš? Tvář. Dělá ti to něco? Jo. Asi 3000 esence mi to sebralo. Mám jí milion. Jsi milion? Milion, ne bilion. Já jsem slyšel milion, ale... To je ono. A furt se doplňuje, tak to je dobrý, to se mi líbí. To je v pohodě, jo. Au. Jo, už mám level. Jak to je, to modrý vpravo je mana, že jo, a to červený vlevo je ten takový to navýšení té ceny, že jo? No.